RTS No Man's Land od Related Designs zažijeme na vlastní kůži 300 let amerických dějin od roku 1600 do roku 1900. Na rozdíl od neoficiálního předchůdce hry, titulu Amerika, je zde 3D grafika a možnost volného natáčení a přibližování. V první ze tří kampaní si jako španělský dobyvatel dopřáváte hrozivé námořní bitvy s Angličany. Hra by měla obsahovat celkem 30 misí a objeví se v ní celkem 6 národů. Španělé, Angličané, američtí patrioti, mírumilovní osadníci a dva indiánské kmeny. Dobývání nového světa probíhá všelijak, jen ne mírumilovně, takže změny tvaru formací a několik malých triků v bojích dost pomohou. Tady třeba sestřelíme kavaléristu z koně, kterého si pak přivlastníme. Původní obyvatelstvo však není agresorům ze zámoří vydáno jen tak na pospas. Zde například šaman lesních indiánů zaklíná vlka, který pak posiluje všechny bojovníky v okolí a zvyšuje jejich rychlost. Kdyby šaman začaroval medvěda, byli by indiáni ještě silnější. A tohle je hodně divošské. Indiánský duch vysává životní energii z nepřátel. Aby se otravného šamana konečně zbavili, vysílají Španělé do boje svoji elitní jednotku – lovce hlav. Ti už se o indiánského čaroděje postarají. O několik století později ohrožuje dobývání divokého západu životní prostor prérijních indiánů. A ti se brání, například touto impozantní ohnivou bouří.